Ahoj, já jsem Mirek Jiřík, jsem nadšenec, propagátor a provozovatel únikových her The Room a Imaginatorium. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat u dalšího rozhovoru na téma, jak podnikají profesionálové. A dnešní rozhovor se bude týkat kreativity, ale ne ve smyslu, že by to byl host kreativní profesionál, což je také, ale je to člověk, který naopak kreativitu podněcuje v druhých. A tím je Mirek Jiřík. Mirku, můžu tě poprosit? Tak, díky za pozvání tady do tvého imaginatoria. Trošku představím, co děláš. Mirek se vlastně věnuje provozování únikových her. Dělal to jako jeden z prvních v Česku. Provozuje takový koncept The Room, který má několik poboček, dokonce i v zahraničí. Tady jsme v druhém konceptu, který se jmenuje Imaginatorium, tady v Praze na Vinohradech, který je spojený s kavárnou, s barem, je takový trošku jako flexibilnější, řekněme. Takže dneska si budeme povídat o tom, jak vlastně podněcovat kreativitu v druhých a kdybys ještě mohl možná představit nebo mě doplnit, co vlastně děláte v těch konceptech, které jsem zmínil. No, nevím, jestli znají všichni únikové hry. Představ, klidně. Úniková hra je druh dobrodružství, kde je skupina lidí, tým, většinou 5 až 10 lidí, uzavřen v nějaké místnosti a jejich úkolem je dostat se ven, vyřešit šifry, kódy, otevřít skryté místnosti a dostat se ven v časovém limitu. Ty místnosti mají většinou nějaký příběh a tenhle koncept vznikl v Japonsku někdy v roce 2006. Někoho napadlo přenést počítačovou hru do reality. Jo. A mně se to líbilo. Já jsem se s tím seznámil někdy 2013. Viděl jsem, že to funguje v zahraničí, tak jsme vlastně tenhle ten koncept zkusili udělat v Čechách, v Praze a byli jsme jedni z prvních. V té době tady bylo asi 5 únikových místností v České republice. Teď jenom v Praze jich je asi 100. Mm. Je to takový nový druh zábavy, který lidi někdy dávají přednost před kinem a je to prostě zábava. Mm-hmm. Kdybychom to měli ještě trošku přiblížit, já mám jakoby velmi malou zkušenost s těma unikovkama, jako něco jsem vyzkoušel. Jaké jsou druhy, řekněme, těch unikovek? Já jsem to pochopil tak, že některé jsou jakoby více na, řekněme, na logiku, jiné možná více na sílu nebo na spolupráci toho týmu, nebo jaký vlastně, aby si to diváci trošku víc přesvědčit, jako představili, tak jaký typ vlastně těch unikových her se momentálně nejvíc hraje? Nejpopulárnější jsou prostě s nějakým dobrým příběhem. Jo? Když se cítíš do lupiče, který jde vykrást banku, nebo kdy máš vstoupit do čarodějova zámku a uniknout z něj, aby tě nezakladl. Tohle jsou nejoblíbenější. Co mě ale kromě příběhu jako na tom chytlo, je vlastně, že musíš přenastavit své myšlení. Že moje první zkušenost s unikovou hrou byla jako úžasná. Já jsem prostě přišel do prostoru, kde jsem vůbec neviděl, co mám dělat. A všechny moje dosavadní jako zkušenosti nebo znalosti mi byly v podstatě v tuhle chvíli k ničemu. Já jsem musel začít experimentovat, zkoušet, přemýšlet, jak věci mohou na sebe reagovat nebo jak na ně můžu reagovat já. A uvědomil jsem si, že tohle je věc, která mě ohromně baví. Jako mě, člověka, který má rád inovace a prostě nové zážitky. A nadchlo mě to natolik, že jsem se rozhodl, že do tohohle biznisu jako chci jít. Ověřil jsem si, že to nebaví to nové myšlení, to out of the box myšlení, nebaví jenom mě, ale že baví v podstatě každého, kdo do té místnosti jde. A já jsem úplně nadšený, když tady mám třeba skupinu, já nevím, účetních. Jo? To jsou prostě lidi, kteří jedou v tabulkách a teďkom jsou postaveni do prostoru, kde mají prostě začít přemýšlet trošičku jinak. A jim to trvá trošičku díl, než se jako nastartujou prostě a začnou generovat nějaké nápady, ale vždycky se jim to podaří po nějaký době nebo s nějakou pomocí a ohromně to baví. Jo, prostě oni pak vyběhnou ven a lidi si rádi hrajou, i když jsou dospělí. A prostě křičí nadšením, jo, tak v uvozovkách samozřejmě.
Tak tohle se mi na tom hrozně líbí, že to podněcuje v lidech jako jiný druh myšlení mimo šablony. Ty jsi podruhé zmínil slovo business, toho jsou rozhovory o podnikání, jak teda funguje ta ekonomika té věci. Říkáš, že těch místností je hrozně moc, takže předpokládám, že tam je vlastně relativně nízký ten vstup, nízký práh toho vstupu, že vlastně stačí prostor, nějaká kreativita toho provozovatele, aby vymyslel hru, která je dostatečně jako atraktivní pro ty lidi. Jak teda tady tohleto funguje? Za co se vlastně platí? Kolik to stojí? Ať mají třeba diváci, kteří nikdy nebyli v nějaké Unikovce, představu. Já nemám s podnikáním dlouhé zkušenosti. Já jsem 15 let byl v korporaci, pak jsem si udělal takový jako krátký intermezzo v menší firmě, kde jsem se naučil základy vlastně jako fungování firmy. A pak jsem chvíličku byl freelancer a tohle to dělám vlastně čtvrtým rokem. A na začátku jsem na to šel jako všichni ostatní. Spočítal jsem si, kolik vstupů, cena, vstupů za den, cena, za měsíc, kolik to hodí, kolik do toho můžu investovat. A dřív skutečně se dalo investovat malé částky relativně, a aby člověk postavil něco, co mu jako začne něco generovat. Uvědomil jsem si, nebo zjistil jsem, že to, co si člověk spočítá na papíře, tak nikdy není jako, jako realita. A to, co si člověk jako řekne, že do toho investuje, tak investuje dvakrát víc. To bylo jako moje jako podnikatelské poznání. A nicméně se mi podařilo, jako bych řekl, nějakou jako originalitou, nějakou zákaznickou péčí vlastně jako tu věc posouvat dál, rozvíjet. A už jsem teď vlastně ve stavu, kdy se dá investovat jako do větších věcí, jako je třeba Imaginatorium. A co se týká trhu, nemyslím si, že teď, že zpátky doba, nebo když se začínalo, že stačilo mít nějaký relativně 200-300 tisíc kapitál a postavit si něco a ono to začne fungovat. Teď už je ta doba jinde. Potřebuješ daleko víc peněz k tomu, abys postavil unikovou místnost. A hlavně potřebuješ úplně nový koncept. Jo? Jenom v Praze jsem říkal nějakých 100 unikových místností. V České republice jich může být třeba pár stovek. V zahraničí, ve Spojených státech, jich teď 2500. Existují globální franchisové koncepty. Takže ty teď musíš vlastně, nebo já se snažím hledat koncepty, které jsou nové, které nikdo jako nenabízí. Jedním z nich je třeba Imaginatorium, jako prostor pro setkávání firemních týmů, rodin, pro různé párty. A s tím, že jsou tady ty unikovky, které můžou si zahrát. Přesně tak. Jako, oni tady mají třeba workshop. Jo? Představ si firmu, která přijde, potřebuje něco jako vymyslet, nakopnout nějaký projekt a potřebuje něco, co vlastně v těch lidech vzbudí nějaký inovativní myšlení. Takže ten workshop, když se koná tady, tak zahájíme společnou unikovou hrou, kdy všichni dohromady hrajou tady v kavárně takovou speciální věc, my tomu říkáme dekodér, která je prostě jako nažaví ty mozky, dostanou se out of the box, potom chvíli pracují a potom, když teda dokončí tu práci, tak se jdou zahrát unikové místnosti. No, a pak se dají třeba další level práce. Je to ideální prostor pro nastartování inovativního myšlení. Děkuji za upřesnění. Jak je to třeba nákladné, nebo když jde tým si dát takovouhle hru, neříkám, že workshop, ale jdou si třeba zahrát jakoby na hodinu, na dvě, kolik to stojí vlastně pro nájem takové hry, řekněme. A když si přijdeš zahrát, jenom zahrát, ty jako třeba tvoje rodina, tak my máme pricing na člověka, nám to přijde jako fair podle počtu lidí, tak ta jedna hra stojí 250 korun pro člověka. Pokud tady chceš mít firemní team building nebo firemní workshop, tak ta cena je potom jako individuální podle toho. Je to prostě pro nájem celého toho prostoru. Přesně tak. Já když se vrátím k té své zkušenosti, kterou jsem jakoby měl v jiném prostoru jiného provozovatele, tak
jakoby mě na tom jako hrozně překvapilo na té hře, že vlastně ten provozovatel je poměrně jako hodně nucený jako ekonomizovat vlastně ten pronájem, to znamená, on chce, abys to dohrál do nějaké doby, když to nezvládneš, tak jakoby připlácíš, ale což je pochopitelný, protože se tam točí, že jo, ty herní týmy, ale co mi třeba jako trošku jakoby vadilo, že vlastně oni tě vlastně sledujou kamerou nebo sledujou ten tvůj progres a vlastně v momentě, kdy jakoby mají pocit, že jsi jakoby mimo tu stopu, tak tě jakoby na ní vrátí a prostě dávají ti nějaké jako hinty, jo. A tohle jakoby mi přijde, že je trošku jako jakoby, že to klade váhu na ten ekonomický model, ale jako ubírá to ten jako herní zážitek, jo. Takže vlastně tohle by mě taky zajímalo, jestli to je jako úplně běžný v těch unikových hrách, že tam prostě je někdo, kdo posouvá ten tým jako směrem k tomu řešení, anebo jestli naopak jako je běžný, že jsou unikovky, kde prostě máš nějaký čas a buď to vyřešíš nebo vůbec, ale nedostáváš ty jako ty nápovědy. No, na našem případě jako my nechceme monetizovat prostě nějaký jako extra čas, že si dokoupíš něco. Prostě to, pro nás tohle není jako priorita. Pro nás je priorita dobrý uživatelský zážitek, nebo excelentní. Jo. A ta otázka, co spoložil, je spíš pro psychologa, vlastně, co ty lidi jako ocení více, jestli jako chtějí, jako, aby měli víc času a řešit to prostě sami, anebo jestli jim nevadí, že někdo jim jako poradí a jako coach je dá na správnou stopu. A v našem případě jsem si ověřil, že těm lidem nevadí jako podaná pomocná ruka, že chtějí jako zažít ten konec, že chtějí zažít ten úspěch a to, že dostanou 2-3 nápovědy, ve finále už pro ně není tak jako frustrující. A samozřejmě se ptají, kdo byl nejlepší a ta soutěživost tam prostě jako je, jo, jako kolik jsi měl nápověd ty, kolik ty, ale nikdo si nestěžoval na to, že mu prostě jako jsme pomohli. Jo. Díky, pojďme dál. Ty vlastně si říkal, že se snažíš ten koncept posouvat, ten trh, že se mění. Já vím, že vy jste jedni z mála, kteří děláte ty unikové hry i v otevřeném prostoru, to znamená, že jste schopni jako udělat tu hru někde mimo váš vlastní prostor. Co jsou další nějaké jako trendy, které na ten trh vstupují a kam se to posouvá? Asi možná někteří diváci znají takzvané LARPy, což jsou jako hry, které jsou jako v reálném životě nebo v nějakých reálných podmínkách. Posouvá se to třeba i tímhletím směrem, že v podstatě ti hráči hrajou nějakou jako roli v tom jako reálném životě? Nebo... Určitě jo, já jsem slyšel o hrách nebo únikovkách, které teda dělá naše konkurence. Někde třeba na tvrzi prostě seš v dobových kostýmech a hraješ únikovku a hru jako LARP. A já sám jsem to nikdy nehrál, takže s tím nemám zkušenosti. A já osobně, pro mě tohle není úplně ta cesta, kterou bych třeba chtěl jít. Já stále přemýšlím o tom, jak ten koncept dostat úplně do jiných oborů. Jo? Od té zábavy k nějaké serióznější vlastně edukaci. A mám teďko vlastně, nebo realizujeme programy pro školy. To mě hrozně baví, že vlastně máme unikovku, kterou hrají celé třídy. A co to je za hru? Je to mobilní verze unikové hry, kterou vlastně já vezmu a přivezu ji třeba do té školy, do tělocvičny, tam to nainstaluju a chodí tam jedna třída za druhou. Jo. Mají třeba projektové dny v té škole a učí se díky té hře, kromě nějakých sociálních vazeb, že musí spolupracovat, tak i nějaké, bych řekl, empatii, asertivitě, i té inovaci. Jo. Já jsem překvapený, že třeba děti kolikrát vidí řešení daleko jednodušeji, než mi dospělí. Kolikrát, když sem přijde dítě, postaví se, tak to vidí to řešení. To je jasný prostě pro něj. My dospělí si tam dosadíme nějakou matematiku nebo nějaký filtr a dlouho nám to trvá. Tak proto mě baví třeba s dětma pracovat a vidět, jak oni přemýšlí, jak jsou nezatížení. A, tak to je příklad jeden, prostě školy a děti. A další příklad, nebo co mě baví, je třeba přenášet unikové hry do HR,
Já sám v té korporaci jsem zažil spoustu momentů. Kdy jsi chtěl uniknout. Ano, přesně. Onboarding, jako nástup do té práce, jo. Různý team buildingy. Tak teď jsem si vlastně uvědomil, že tahle věc má ohromný potenciál. I v HR už jsem dělal několik zpestření onboardingových proces dnů. Děláme spoustu team buildingu. Začali jsme dělat vlastně i vzdělávací semináře, protože na únikové hře, když teda jí vede psycholog, coach, tak a pozoruje ty lidi, tak dokáže identifikovat i jednotlivé role v tom týmu. Lidé zapomenou, že jsou sledováni kamerama, protože hrajou hru, baví je to a prostě najednou se chovají přirozeně. A ty jako coach nebo psycholog máš možnost tomu týmu dát zpětnou vazbu. A ten tým je schopen si dát i sám sobě. Jo? Je to potom taková zajímavý povídání. Takže spíš než ty LARPy, abych se vrátil k té otázce, já přemýšlím o to, jak tu věc aplikovat v jiných oborech. Pro nová publika zkrátka. Vám se podařilo s tím druhým konceptem The Room, který je starší, ve vašem případě v podstatě prorazit, že jste prodali asi některé hry jako do zahraničí, máte pobočku nějakou, jak probíhá třeba tady tohleto? Předpokládám, že to teda není franchise, že jste spíš jenom, jak vlastně proběhla tahleta spolupráce, nebo to vás oslovili sami ti zájemci, nebo? To není klasická franchise, tohle vzniklo někdy na začátku vlastně fungování nás jako firmy. Vlastně můj společník pomáhá s vývojem her, těch úkolů a je v tom dobrý. Jo? Je prostě, bych řekl, že ty věci, které tady máme, tak jsou jako opravdu inovativní a dobré. Takže jeho známí si před pár lety jako koupili pár úloh a postavili si pobočku, které však nefungují jako klasické franšízy. V tom našem biznesu franšíza funguje. Fungují globální franšízy. Já jsem byl třeba v Ázii, kde jsem viděl opravdu ohromné centra únikových her, kde jsem přišel na patro v obchodním domě, kde bylo 9 únikových místností. Jo, recepce, přišel, prostě vybral si z hru, zahrál si, pak další. Předtím tam byl laser game, takže laser game jako šel pryč a místo toho únikovky. A tohle byla franšíza. Pak jsem viděl, že vlastně pod tou značkou operují v dalších městech Asie. Existují i franšízy evropské. A nicméně na našem případě se nejedná o klasickou franšízu, i když si myslím, že do budoucna je to jako způsob, jakým tu myšlenku a ty hodnoty a ty věci, které díky unikovým hrám lidé získají, tak jak ji šířit. Jak vypadá tvůj pracovní den, jako jak pracuje vlastně provozovatel unikových her? Musíš na to dohlížet osobně, na ten průběh, na ten býváš tady jakoby na place, nebo naopak se snažíš jakoby rozvíjet ten koncept jako a tohle to přenecháváš třeba nějakým asistentům, nebo jak tohle funguje? Musím tady být. Jo. Já jsem ze začátku si myslel, jako, že si najmu provozního a řeknu, co a jak funguje, nastavím procesy a že to bude všechno fungovat. Nefunguje. Jo. Prostě musím si zažít všechno sám. Od píky. Takže já jsem si tady vyzkoušel práci barmana, uvaděče, opraváře. Prostě všechno, co to obnáší. A je to dobře. Je to dobře, protože vím, co funguje správně, na co lidi reagujou. A postupně jsem schopen vlastně ty jednotlivé věci jako delegovat. Takže už tady mám tým lidí mladých, kterým se věnuji a kteří vlastně chápou, o co nám jde a jsou schopni doručit to, co já potřebuju. Ale udělal jsem na začátku chybu, jak jsem říkal, jsem z té korporace, takže jsem byl zvyklý prostě jako toho zadání nastavím, tady Tomáš a starej se o to, jo? Já tě občas kontroluji. Také to prostě jako nefunguje. Říká Mirek Jiřík. Mirku, moc děkuji za rozhovor a za pozvání do tvého prostoru krásného. Díky, bylo mi potěšení.